Veselý kulte, zdravím vás, tady ovečka s tou nejhebčejší vlnou v celém vesmíru. Myth. Poslední dva díly jsme si mysleli, že jsme se už dostali na konec hry, ale ukázalo se pokaždé, že ještě ne. Že pokračujeme. Takže dneska pro jistotu neříkám, že je konec, OK? Protože se tím nejsem jistý. Dává to trošku smysl? Ne? OK. Než se vydáme na boj proti tomu strašlivému nepříteli, proti kterému jsme posledně prohráli, chtěl bych ještě prověřit několik tajemství, které se tady v kultu ovečky mají nacházet. Chudák čert to schytal. Přišla si pro něj smrtka. První záhadička, kterou musíme odhalit, jestli je pravda, je pomocí vaření. Prý, dámy a pánové, když uděláme dostatek bobkových jídel, tak otevřeme nové secret zvířátko. Ale dívám se, že máme málo bobků. Sakra. Naštěstí ale můžeme udělat tenhle pokrm z berísek, který nám dává 15% šanci, že se nějaké zvířátko pokaká. Šup, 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 kakáme, všichni jíme a kakáme. Pokakal se někdo? Nikdo, sakryš. Nevadí, postavíme další kadiboudu, kterou dáme třeba tady, ať farmíme bobky rychleji. A my se mezi tím budeme podívat na další záhadičku, kterou máme. Na tu ale budu potřebovat přivolat speciálního démona. Ano, přesně tohodle. Démona ve tvaru srdce. Vezmeme tady předposledního a proměníme ho na srdcového démona. Teďka budeme mít šanci, pokud budeme mít štěstíčko, objevit cestu, která na sobě bude mít srdce. My tady žádné srdce nemáme. To znamená, že musíme jít znova. Mistře Bejčku, náš nejodvážnější člen z celého klanu, ty už jsi důchodce. Tak jo, hajzlíky se nám krásně plní, tak se mi to líbí. Tak a máme quest na to udělat rituál, kde nám zvířátka odevzdají peníze. Hele, chcou to sami, jo, chcou to po mně. Já jim přece nemůžu odmítnout takovýhle quest, no. Všichni mi chcou dát peníze, všichni jsou z toho šťastní, to tak jako, není moje chyba. Ty vado, dějte, kolik se dostal prachu, jsme boháči, tak to se můžeme rozšoupnout pořádně. Tak, ale my potřebujeme srdíčko. Jarda Jagru, červený srdíčko, dej se mnou na výpravu. Druhý pokus, prosím, srdíčko. Zase tady není. Ne, čeká tady nás nová smrt a hry, náš klan nám pořádně vymírá. Tak jo, raní kakání, tak se mi to líbí. Běžte mi nafarmit bobky, ano, potřebujeme co nejvíc bobků, prosím. Můžeme si něco nového odemknout, třeba tady tuhle sochu ovečky, na kterou nemáme surky, super. Třetí pokus, prosím srdíčko. Zase nic. Už i Bugs Bunny je mrtvej, no, zatraceně, nám to dneska chcípá. Dokonce můžeme zase něco další odemknout. Kompost, yes, díky kompostu totiž budeme moc, my ani ho nemáme zase. Odkdy stojí kompost zlaté cihličky? To je za blbost. Potřebujeme víc zlatých cihel. Díky kompostu budeme moct změnit trávu na bobky. A to se vyplatí. No a protože je noc, přátelé, tak se vydáme na plnění další záhadičky. V každé lokaci, totiž v noci, můžeme nahlédnout do temnoty. A znova potkat toho temného lišáka, kterého už jsme jednou viděli. A vidíte? Peer into darkness. Nahlédnout do temnoty. A on se nám znovu zjeví. Malé jehňátko, znovu se potkáváme. Jaká to krásná noc, nebo ne? Daří se tvému kultu? Jsou ti oddaní, jsou silní? No, víš, co se říká. Nejlepší věc, kterou tvůj následovník může dělat, je následovat. Co by si řekl tomu, kdybychom udělali další deal, další obchůdek? Když mi dáš jednoho z tvých následovníků, dám ti něco za odměnu. Souhlasíš? Lidičky, víte, že jsem od začátku hodná ovečka a snažil jsem se své následovníky chránit, ale abychom odemkli tenhle secret, tak mu musíme někoho dát. Dáme mu někoho, kdo je první level. Třeba tady Rejsek. Ten nikoho nezajímá, můžeš si vzít Rejska. Další uspokojující obchod. Tady máš svoji odměnu. Tak, další část skládačky a to ještě furt není konec, jo? Srdíčko, yes, konečně. Podařilo se mi ho najít, tak jo, pokračujeme. Tak, sledujte, velice, velice vzácná místnost. Potkali jsme tady Ratua, který zpívá písničku o tom, že mu jeho láska vzala srdce. Jeho srdce je prý s ní na dně moře. Vítej, dobrodruhu, a připoj se ke mně na chvilku. Hledám totiž své srdce, které mi jednu dobu bušilo v mém těle. Do té doby, než mi ho vzala ona. Tyjo, a má doslova vytržené srdce, dívej, to má uprostřed sebe díru. On to nemyslel jako metaforu. Sedím tady už tolik let a i přesto, že jsem zapomněl, jak ona vypadala, zapomněl jsem na její tvář, tak stále hledám. Stále hledám. Našel jsem spoustu srdcí, jak můžeš vidět. Ale žádné z nich nepatří mně. Žádné z nich není moje. Jediné, co chci, je najít to svoje jedno srdce, abych spatřil naposledy její tvář. Tak a tohle, co teďka povídá, se spustilo jenom díky tomu, že sebou máme Jardu přeměněného na srdce. Sledujte. On si totiž myslí, že to srdce, které sebou máme, je jeho. Dovolíš mi si ho dát k sobě do hrudi? Ano, Ratue, pokud je to opravdu tvoje srdce, je tvoje. Vem si ho. Třeba budeš zase kompletní.
A bylo to opravdu jeho srdce! Jarda Jágr byl poslední součást dratu a... jsem šťastný a jsem smutný. Brečím a směju se. A miluji! Děkuji ti, dobrodruhu, za to, co jsi pro mě udělal. A dostali jsme za to speciální zlaté srdíčko. No, půlku zlatého srdíčka. Takže teďka budeme mít vždycky tu půlku srdíčka navíc. A můžeme se tady koupit i speciální kartu za 100 výbaků. Za 100 zlatáčku. Což se říká, můžeme v klidu dovolit. Další karta do naší sbírky. Tak, to byla naše první záhadička, kterou jsem vám chtěl ukázat. Vypravili jsme se pro půlku srdíčka navíc. Ne! My máme sice půlku srdíčka navíc, ale zemřel Mr. Bejček, hrdina klanu. Neboj, Bejčku, nebudeš mrtvej dlouho, přivedeme tě zpátky, jenom tě musíme předtím pohřbít. A já jdu pro zlaté cihličky, ano, abychom samozřejmě, přátelé, postavili kompost, ano, ten nutně potřebujeme. Kompost dáme někam bokem, třeba k záchodům, ten většinou bývá někde takhle na okraji zahrady. Přinesl nám nové hladovějící členy do klanu, jo, vezmeme je. Ti se nám potom budou hodit, protože u nás už je jenom 14. Hodně nás umřelo. Tohle jídlo má šanci, že způsobí průjem. Dýňová mňamka pro všechny, pojďte si dát zvířátka, doma hlad. Já tak trošku potřebuju totiž vaše bobany. Ale náš kompost by měl být taky hotový, takže jdeme i kompostovat. Dáme tam 50 trávy a za nějakou dobu bychom z toho měli získat dostatek bobků. A po konzici to chytlo, výborně. Kejte všichni, kakejte, dneska to máte povoleno. Tohle jídlo moc lidem nesedlo, co? Ježi moje lásko, ty jsi nemocná, tady máš hudlana. Ježi, fuj, tam je smrdí z huby. Po kondřice. Vy si odpočinou. Ej, Keřígo nemocněl, sakra. Taky odpočívat, všichni odpočívat, komu je zle. Zatímco čekáme na noc, tak si dáme rituálek. Jeden velice speciální a přivedeme zpátky. Přesně, jak jsem slíbil, našeho nejstaršího, nejodvážnějšího člena. A mistra Bejčka. 92 let. Rekordman normálně. Pak se schválně podíváme, kolik má těžký pokondr let. Ale 92 mít nebude. Bejček, který přežil tolik výprav, je zpátky. Těžký pokondr má jenom 76 let. Ale za to je osmička, no. Pejčku, běž nám pro followery. Potřebujeme pomalu, ale jistě farmit followery, abychom jich měli 20 zase, no. A výborně, 15 bobanů z našeho kompostu. Ještě párkrát a mohli bychom mít všeho dost. Výborně, začala noc. To znamená, že vyrážíme třeba do houbové lokace. Ale kde tady bude ten temnej týpek? Dívám se, že u houbového mužíka jsme se nekoupili zvíře. Tak schválně, co tady má? Žirafa, melmen. Tak jo. Oh, ale něco tady můžu i sebrat. Dekorace, houbička. Ale není vůbec pěkná. Tak tady to je trošičku jinak. Na zemi jsem našel kus měsíce. Ne, začal den, já to nestih. Odemykáme novou věcičku. Tentokrát je to totem, který nám urychlí, jak rychle roste úroda. Dokonce si ho můžeme dovolit, představte si. Dáme ho vedle strašáka. Tak jo, můžeme udělat 21 bobkových pokrmů. Co by podle mě už mohlo stačit na to, aby se nám odemkl ten easter egg. Dámy a pánové, začínáme vařit bobkovou epickou hostinu. Ovečko, snaž se, ať ty bobary stojí za to. A je to tady, dějte. Bobková exploze, jenom mám vybuchl hned s bobkama. A díky tomu jsme odemkli speciální bobkové zvířátko. Je to chodící boban. Klan vypadá, že já nevím, co se děje. Všichni jsou nemocní, nebo já nevím. Jo, všichni jsou nešťastní. Ty vado, to je špatný. Oni musí udělat nějaký rituál, než se nám to vymkne z rukou. Oni rituál. Spousta zvířátek sežrala bobkovou pohromu a teďka se na nás zlobí. A já nemám kosti na rituál. No tak tohle je průser, doslova. mega průser. Počkejte, já to raději sním taky, ať to už nesníš žádný ze zvířátek, jo, raději se pobliju já a honem tohle musíme zachránit. Uděláme jim tady jedno luxusní jídelko, šup, honem to někdo sněste a musíme zachránit víru. Míšo, všem musíme požehnat. Ano, pane Krapsi, ze všeho toho bince tady je mi blbě. Pokud mi nedovolíš, abych se odpočinul, určitě zemřu. Chci mi odpočinout, no, i spát, Krapsi. Mám uklidit hovínka prý, no jo, jdeme na to. Oh my god! Ne, tady to je teprve opravdová pohroma, jo, ale už to uklízím. Nikdo ze zvířátek to nestihl na záchod, ale za to, to byla pořádná sranda. Těžký pokondre, tobě jako starostovi uděláme tady speciální léčbu. Zaplatíme ti léčbu hezky v nemocnici, tak. Jsi zdravý a můžeš se starat o klan. Plnili jsme quest pana Krapse, no. Hele, všechno je v pořádku. Tak, už se to zlepšuje, lidičky. Řekneme všem, kterým je zle, aby šli odpočívat a myslím si, že nám za chvilku tu bobkovou hostinu, tu bobkovou pohromu, moto.
odpustí. Teďka už bobany pouze na hnojení jídla. No a když je krize zažehnána, tak si myslím, že nastal čas udělat jednu důležitou věc. Ano, přidat k nám do klanu pořádnýho. Jmenuje se Bob. An. Boban má doma dva styly. Typický emoji bobek a dokonce i tenhle stylový zahnutý bobkový účes. Ale líbí se mi víc klasický boban. A jako přivítání tady pro tebe mám velký dárek, bobane. Schválně, co tam bude. Pro tebe muffin. Čekal jsem něco jiného. I náhrdelník s květinou, aby si tak nesmrděl. Protože to je hnus, kámo. S tou květinou už je to lepší. Dobrý. Přišla noc, to znamená čas na cestování. Čas opět nahlédnout do temnoty. Jeňátko, milují tě tví následovníci? Nebo se tě bojí? Noci se prodlužují. Monstra jsou čím dál tím silnější. Řekni mi, jak ti zní další obchod se mnou? Slibuji ti, že to bude stát za to. A po tobě chci, no, vlastně nic. Vůbec nic. Cože? Já ti dám nic. On chce dva následovníky, tak to je brutál. Ale no tak, velký vůdce musí dělat oběti. Dva ubozí následovníci, co to je? No je to hodně. Pro mě to je hodně, lišáku. Ale už jsme zašli příliš daleko. Přijímám. Dostaneš předposledního ušáka, protože panda má náhrdelník. Já jsem tak odporný, co jsem to provedl. Tady máš svoji odměnu, jak jsem slíbil. A já už mám plány na večeři. On sežere naše následovníky, ne. Mr. Bejček je zpět a přinesl nám nové zvířátko. No, to jsme potřebovali, pane Bejčku. Teďka tady máme trošičku krizi se zvířátkama. Nevím, co se to děje, ale nějak nám ubývají. A lehká pokonřice je důchodkyně. Má lásko. Tentokrát u ní mám pořád hudlana, že ji můžu políbit. To jsem u mojí bývalé manželky neměl přece. Možná nějaký nový update. Proč náš starosta tady maká? Boba, nepojď sem. Budeš se starat do farmu, člověče. Tady těžký pokondr má daleko důležitější věci na práci. Farmář Boban, tak se mi to líbí. A my už si konečně můžeme dovolit upravit naši sochu ovečky. Na její zlatou, krásnou verzi. Budu mít nádhernou zlatou vlnu, to bude krása. Úžasná ovečka, u které dokonce můžeme zase zapálit oheň. Výborně, jde se spát a nás čeká další návštěva. Myslím si, že tentokrát už poslední. Temné lišky, no musím najít to správné místo, kde si s ní promluvit. Zase ten záhadný měsíční kámen. Nahlédnu do temnoty. Tentokrát asi už naposledy. Malé jehňátko. Cítíš to? Stojíme na křižovatce. A tohle je naposledy, co se setkáme. Tak temnota rozhodla. Poslední obchod. Dám ti něco velice speciálního. Něco, kvůli čemu lidé bojovali. Něco, kvůli čemu zabíjeli. Něco, kvůli čemu dokonce ztratili svou mysl. A na výměnu po tobě žádám jenom jednu věc. Ratauva. Ta stará krysa už je stará. Ratauva smrt nic neznamená. Ratau, přátelé, je ten náš mentor, ten, co nás zasvětil a naučil nás, jak být vůdcem kultu. Ale aby ovečka porazila toho hlavního padoucha, tak se musí dělat oběti. Předáme ti, Ratau, a... To jsi ty? Ne! Počkej, jehňátko! Nevěř tomuhle vražedníkovi! Nevěř tomu vrahovi! Vypadá velice spokojeně. Velice, velice spokojeně. Možná trošičku až moc spokojeně. A teď tvá odměna. A dostali jsme speciálního následovníka, přátelé, vlka. Možná nejzácnější zvíře, jaké se dá v téhle hře získat. Protože ne každý bude ochotný obětovat Ratauva. A tenhle vepřík je velice lucky, protože se stává naším rudým vlkem. Tvůj dar, rudý vlku, bude náhrdelník nespavosti. A my teď, přátelé, musíme zase získat 20 zvířátek. Začínáme melmenem, žirafou. A dívám se, že nám zbývají už jenom dvě zvířátka, která nemáme. Jednorožec a tady tohle. A možná vím, jak actually získat to jedno zvíře. Správně, to jedno zvíře máme získat tak, že se pomodlíme tady u téhle sochy ovečky. Ale ono mi to nejde. Když se podíváte, tak to zvíře vypadá jako tahle socha. Ale já na ní nemůžu kliknout. Ne, tak jsem zjišťoval, jak to je. A získáme ho až v noci. Zajímavý, tenhle strašák chytí ptáka, který nám bude chtít ukrást semínka. A myslím si, že asi vím, jak získat i jednorožce. Toho určitě najdeme normálně v Darkwoodu. A hele, tady jsem dokonce potkal kočku, která prodává zvířátka. Takže by to byl... Yes! Tak jsem ho dostal od kočky. OK, druhá alternativa. Super, tím pádem máme všechna zvířátka odemčena. Jo, funguje to, super! Když se u téhle sochy pomodlíte v noci, tak získáte tu poslední formu, to poslední zvíře, což nevím přesně, co je, jakoby vypadá to prostě jako ta socha, no. Máme jednorožce, opravdu máme v tuhle chvíli všechny. Máme si jednorožce se jménem
Fabio, samozřejmě. Tak, jdu si koupit zvířátko od Heloba. Další zachráníme tady na výpravě. A jsme připraveni jít čelit poslednímu bosovi. Než se vydáme na výpravu, tak chci ještě postavit tohohle speciálního upraveného strašáka do zelí, který dokáže chytit ptáky, kteří nám kradou semínka. Dále by měl taky sníst jídlo, abych si zvednul srdíčko. Srdíčko hotovo. A taky samozřejmě povolám 3 démony. Půjde se mnou keřík, který vybuchuje. Dále rudý vlk, který nosí srdíčka. A nikdo neumí actually střílet, potřebujeme nějakého střelce. Děláme si to nové zvíře. Budeš Legolas. A doufám, že budeš umět Legolasy, ty když jsi takhle pojmenoval, střílet. Nope, neumí. Budeš drak. Šmak. A řekni mi, že umíš střílet. Ne, nikdo neumí střílet z našeho klanu, to je špatný. No nic, tak si vezmeme pandu, která nám bude sbírat aspoň fervor. Rituál! A pojďme na to! Prostím, dobré zbraně. Mečík, který má šanci nám získat srdíčka, tak doufáme, že bude fungovat. A velmi silný útok. Sakra, už jsem ho vyplácal. Tohle, doufám přátelé, bude náš poslední boj. Myslím, že takhle daleko jsem ještě nebyl. Zatraceně! O, výborně, naše ptačí pas je nachystána. A hele, už chytlej ptáka. Máme z toho jedno masíčko, no výborně. Těžký pokondř se nám brutálně zasekl. On si asi povídal zrovna s někým, kdo byl démon. Jsi v pohodě, pokondřič? Jo, dobrý. Další pokus, kulte. Oh yes, myslím si, že tohle je naše hra. Máme rukavice, které mají šanci, že dají kritický zásah. OK, to je hodně dobrý. A potom si beru tenhle freeze, který může zmrazit nepřátele. Lidi, tento cast to mám dobrý pocit. Konečně dobrá zbraň. Bál zabit bez toho, aniž by se mě dotknul. Teďka se jenom vyhnout ohni. Ten ovečka nemá ráda. Tu máš, parchante. Tak jo, přátelé, první část vybojována. Odcházím s hromadou životu. Takže jestli to máme někdy vyhrát, tak je to právě teď. Jedno oko zničeno. Myslím si, že brzo dostanu i druhé oko. Oh my god! Kulomety! Sakra, kámo, začíná to být fakt těžký. No tohle je šílený! Zbývá mi půlka srdíčka. Už jsem tak daleko. Oko zabito, ale není konec. Já mám jenom půlku srdíčka. Co teď? Ne! To je ono! Opravdu jsem vyhrál! Já tomu nevěřím! Je to možný? Ten jenž čeká! Obrovská bestie se proměnila jenom v obyčejného malého followera. Překonal si mě! Už nejsi pouhá nádoba! Stal se právoplatným majitelem koruny! Zatracené jehňátko! Můj život leží ve tvých rukou! Staneš se pomstychtivým idolem? Nebo milosrdným zbabělcem. Své činy už nemůžeš dále svalovat na mě. A máme na výběr. Jestli ho ušetříme, anebo zavraždíme. Lidi, tohle je těžké rozhodnutí. Moje povaha mi říká, abych ho ušetřil. Ale my moc dobře víme, čeho je schopný. A dovedeme si představit, co by se stalo, kdybych to udělal. Určitě by nás zradil a byl by náš konec, nebo by zabil naše zvířátka, nebo něco takového. Já si myslím, že jediná správná odpověď je to s ním úplně ukončit. Ano, ovečko, znič ho. Teď, když je všechno zlo pryč ze světa, můžeme začít konat dobro. Zachráníme všechna zvířátka, pojďte ke mně zvířátka a slavte. Tohle bylo velmi těsné vítězství. To byla ale jízda, dámy a pánové. Veselá ovečka je u konce. Díky za to, že jsi hrál. Prosím, řekni o naší hře něco dobrého. Ano, veselou ovečku jsme si velice užili a byla to skvělá zábava. Děkuji vám všem, mi veselí odběratelé i neodběratelé, kteří jste se se mnou účastnili téhle epické výpravy, aby se z ovečky stal opravdový bůh a budu se na vás těšit zase u nějaké další série. Ahoj.